Tak krásný den. Já jsem s vámi dneska chtěla pozdílet jedno takové uvědomění o egu. Protože jsem si u sebe všimla zajímavé věci. A to, že na rozdíl od dřívejška dnes velice ráda a mnohem více vařím a peču o děti než tomu bylo v minulosti. A všimla jsem si, proč k tomu došlo, díky čemu k tomu došlo. Došlo k tomu u mě proto, že ta první fáze byla celá vlastně z programu. To znamená, měla bych pečovat o děti, měla bych se starat o rodinu, měla bych být správná matka, manželka, hospodyně. A snažila jsem se to naplnit, ale vůbec mi to ani nešlo a vůbec mi to nebavilo. A potom jsem dala průchod svému egu a vydala jsem se cestou, psychologie a coachingu, která mě obrovsky lákala a kde jsem cítila hmm, jako naplnění sebe sama. V podstatě to byla cesta, skrze kterou jsem si naplňovala pocit hmm, nějakého smyslu sebe sama a významnosti a výjimečnosti a hodnoty. A díky tomu, že jsem tou cestou šla a že jsem to prošla a že jsem si to naplnila, tak jsem to mohla odložit. A pak se samovolně stalo, že jsem s velikou přirozenou vděčností a láskou začala pečovat o rodinu. A začala jsem pozornost a lásku směrovat hodně k těm dětem které jsem předtím měla tak nějak jakoby bokem a byly pro mě vlastně, řeknu to upřímně, na obtíž a vlastně velkou, velkým jako závažím. Právě proto, že byly navázaní na ten program té správnosti ženy. Co tím chci říct? Že pokud ještě necítíte, že vaše cesta ega, získávání důležitosti, získávání významu, získávání cenosti a smyslu plnosti svého života. Pokud ta cesta ještě nebyla naplněná, nasycená, ještě máte pocit, že byste rádi získávali, tak je to v pořádku. Protože ono se to v jeden moment nasytí, ukojí a odpadne to úplně samo, Protože ten člověk, ta bytost vlastně skrze tuhle zkušenost zjistí spoustu důležitých věcí a nabide určitou moudrost, která ho potom posune do dalšího levlu, kdy už vlastně tohle není potřeba, kdy už není potřeba, aby si nasicoval ty cíle, vize, přání, protože si to zkusil. A je úplně jedno, jestli to bylo... Jako plně dosaženo, nebo naopak nedosaženo, ale důležité je, že vlastně se o to pokoušel a získal tu zkušenost. Pro každého je malinko jiná, pro každého přinese malinko jiný efekt. No, takže já dneska s láskou vařím, vymýšlím recepty, nikdy bych to do sebe neřekla. Jak já říkám, moje staré já by nikdy nevěřilo, že jsem toho schopná <laughs> a že se tohle stane. A stalo se to samo. Stalo se to samo tím, že jsem pochopila, že se nemohu předbíhat. Tak, tolik dnešní sdílení. Mějte se báječně. Ahoj.